Dále! No jen pojďte, pojďte, nestýďte se. Pojďte, postavte se tady vedle. Tak dál, tady, postavte se vedle. No. To přece nejsou všechny. Říkali jsme 8. No jo, no jo, jo, no jo. Ona byla za dveřma. Ona byla za dveřma. Já jsem nebyla vybraná. Všecko v pořádku, tady se postavte, všecko v pořádku.